Ahoj, mé jméno je Petr Samec a díky AAA Auto vám můžu představit městský stadion v Ostravě Vítkovicích, kde svá utkání hraje prvoligový klub Baník Ostrava. Ale nejprve se pojďme podívat do fanshopu. Každý fanoušek může vybrat obrovské škály různých upomínkových předmětů, ať to jsou dresy, čepice, šály, prostě opravdu špičkově vybavený fanshop. No a teď už se půjdeme podívat tam, kde se normálně fanoušek nedostane, a to je to zázemí stadionu. Zde se nacházíme v mixzóně, kde se potkávají hráči obou mužstvech před nástupem na hřiště. Zde je šatna hostů, ta nás moc nezajímá. Pro nás je prioritní a ta nás nejvíc zajímá šatna našich domácích borců. Tak se pojďme podívat. A teď jsme v samotném srdci zázemí našeho A mužstva. V sezóně samozřejmě na skřínkách mají všichni hráči jmenovky, jsou tady různá motivační hesla, různá výzdoba, ale teď po sezóně se to odstranilo a šatna se připravuje už na sezonu novou. Samozřejmě nezbytnou součástí je kvalitní regenerace, která je tady opravdu na velmi vysoké úrovni. Ať to je sauna, ať to jsou různé výřivé vany, samozřejmě sprchy, a tady mají svoje království maséři. Co nesmí chybět snad v žádné regeneraci, to jsou takzvané šlapačky, které jsou výborné hlavně na kotníky hráčů. A ty jsou hodně zatěžované, to mi věřte. Nyní se nacházíme v klubovém skyboxu, jak vidíte v barvách klubu s výzdobou, včetně fotky po vítězství poháru v roce 2004-2005. Když se okna otevřou, tak plnými doušky nasáváte atmosféru utkání. Nyní se nacházíme na VIP tribuně a návštěvníci této tribuny potom využívají i přilehlé VIP, kam se půjdeme podívat. Takže jak vidíte, zázemí VIP je velice pěkné, prostorné a samozřejmě vyzdobeno portréty našich hráčů. Ve VIP recepci můžete vidět poháry, které náš klub získal, a to včetně toho vítěze poháru ČMFS z roku 2004-2005. Černá perla je další z VIP prostor, kde se nachází prescentrum. Jak sami můžete vidět, výhled na hřiště je opravdu famózní. A to už je samotný vstup na hrací plochu. A věřte mi, když je tento stadion plný a v tomto rohu, kde je zázemí baníkovských fanoušků, spustí ty svoje choreo a pokřiky, tak máte husí kůži a já rád bych se nejradši na to hřiště postavil sám. Doufám, že se vám prohlídka městského stadionu ve Vítkovicích líbila a já už nyní předávám slovo Marku Jankulovskému, který vás provede stadionem Bazaly. A jestli se vám tohle auto líbí, najdete ho na ostravské pobočce AAA Auto. Ahoj! Ahoj, tady Marek Jankulovski, chtěl bych vás přivítat na Bazalech. Teď to tady společně projdeme a všichni uvidíte, co tady máme, a jsem rád, že vás můžu provést. Pojďte. Tak tady vás vítám v recepci a my navštívíme hned první místnost, zasedačku, kde se rozebírají zápasy a různé přípravy na utkání. Tak tady první, co mě napadne, jsou staré Bazaly. Myslím, že stojíme na místě, kde jsem asi pravděpodobně podepisoval můj první kontrakt. Ono už je to skoro 30 let. Ale dneska vlastně je to místnost moderní, kde se rozebírají zápasy, jsou tady tiskové konference, jsou tady různé rozbory, takže trenéři dneska mají komfort k tomu, aby hráčům ukázali, co bylo třeba dobře, co bylo špatné, a tady kluci stráví spoustu času a teď bychom se mohli podívat dál. Tak tady je prádelna, kde vlastně se ty věci musí vyprát, připravit, aby ti hráči to zase měli čisté a byli v komfortu. tak teď se nacházíme v jedné z kabin mužstva, kde vlastně hráči přicházejí v civilu, můžou si tady odložit vlastně svoje věci a potom postupně se přechází do druhé kabiny, do té sportovní. Tady se jde vlastně potom s prchama a tady vlastně kluci v dnešní době mají ten komfort, že je vlastně ta sportovní kabina, kde mají všichni nachystané své věci. Samozřejmě teď jsme po sezóně, takže těch věcí tady moc není, takže tady má každý nachystané od kustodu svoji přihrádku, tady se kluci převlečou, připraví se vlastně, pokecají a potom se jde na ten společný trénink. Takže musím si říct, že i co se týče velikosti, tak je to dneska velký komfort oproti třeba minulosti, když si vzpomínám, kde jsme se převlíkali my před 25 lety nahoře, tak tam to bylo hodně stísnění, takže tady vlastně tráví veškerý čas. Tak zase jsme se posunuli dál, tady jsme v další místnosti, je to fyziomístnost, kde si myslím, že tráví dneska hráči spoustu času, protože jak těch zápasů je hodně, tak ti zranění přibývají a samozřejmě k tomu patří potom i různé vlaječky soupeřů a pak je tady vlastně i nedílná součást, která nesmí chybět, jsou tady některé plakáty, soupisky Baníku Ostrava, tady potom člověk si tam zavzpomíná. Tak jsme se přesunuli jenom kousek dál, tady vlastně druhá taková maserská místnost, kde samozřejmě nesmí dneska chybět televize, že jo? Takže když je zrovna nějaké utkání, tak si myslím, že kluci se rádi podívají. A tady se potom vlastně přechází do reggae, která je vlastně dneska udělána nově, moderně a tady si myslím, že kluci mají dostatek prostoru a důležité věci, které potřebují, že jo? Tady šlapačky. Studená výhřívka po sauně, kde kluci stráví hodně času, hlavně si můžu říct pan Laštůvka, ten je prostě specialista na saunu, takže ten tomu dává hodně. A tady potom vlastně druhý bazének, odpočívárna, takže sprchy a kluci, myslím si, že rádi to využívají a já si myslím, že to je důležitá součást k tomu, aby byli připraveni potom na další utkání. Tak teď samozřejmě další místnost posilovna, což si myslím, že v dnešní době je důležitá součást přípravy, protože dneska je třeba mít fyzickou sílu a být odolný, protože těch zápasů je spoustu moc. Prostor opět moderní, myslím, že tady je všechno, co ligový fotbalista potřebuje, a takže tady vlastně navazuje tělocvična. Je obrovská, praktická, protože při tom počasí, které tady v zimě panuje, tak člověk to může využít na tréninkovou jednotku nebo na nějaké báčko, nebo před tréninkem se kluci můžou připravit nějaký nohejbálek. Vím, že tady probíhají i různé zápasy, když to řeknu, lidi, co tady nahoře pracují, si tady sem tam dají jednou týdně fotbálek, takže je to využitelný prostor, který si myslím, že dneska je úplně perfektní, obrovský a tady krásně sedí. Tak teď se nacházíme v druhém patře, kde vlastně sídlí management klubu a jak vidíte, tady obrovská chodba, hodně kanceláří, takže já si myslím, že i to k fotbalu patří, že je důležité, že všichni ti lidi z klubu sedí spolu. Když cokoliv někdo potřebuje, tak se vlastně poradí, sedí, všechno jsou blízko sebe, takže to si myslím, že je hodně fajn. A pak tady vlastně se můžeme přesunout do zasedací místnosti. Slouží vlastně potom kolikrát k těm finálním jednáním, kde se potom pečou ty finální přestupy, tady některé poháry, které Baník vyhrál, takže to je taková, si myslím, ta místnost, kde se potom dělají ty finální rozhodnutí a k tomu tady potom majitel klubu ve finále má to rozhodující slovo a myslím si, že taky komfort, různé tabule, televize, všechno, co dneska moderní doba má mít, takže myslím si, že je perfektní. Tak teď jsme se přesunuli na to hlavní. Bývalý hlavní stadion Bazaly, který samozřejmě je chlouba, myslím si, nejenom Ostravy, ale celé České republiky. A tady si vzpomínám samozřejmě, že kdysi tady ty ochozy vlastně byly úplně plné až úplně nakonec. Dneska tady vidíme zpevněnou zeď a tady vlastně šikmo vpravo, tady byl kdysi baníkovský kotel, pamatuju si. Potom se samozřejmě ten baníkovský kotel přesunul za bránu a dneska vlastně, když vidíme, tady máme krásné hřiště, bohužel se tady nedá hrát mistrovské zápasy. A nahoře jsou potom vlastně dvě travnaté plochy, jedna umělá, jedna přírodní, takže k tréninku úplně perfektní podmínky. Tak nakonec bych vám chtěl poděkovat, že jste s náma všichni trávili čas, ukázali jsme vám tady prohlídku Bazalů a doufám, že se vám to líbilo a Zase někdy příště. Sportu zdar.